Čau lidi, vítám vás u nového videa. Tady dneska si zahrajeme GTA Chinatown Wars. Co to je? Takže dáme skip syncing jako minule. A dáme tady něco potvrdíme. Tak. Zahrajeme si na 30 minut zdarma. Tak. Co to je? Dáme třeba tohle. To hudba. OK. To můžeme asi přeskočit. OK. To je asi čínský GTAčko. No, co mám dělat? Aha, mám klikat. Hustý. Hustý. Kde to plavám? Víš, počkej, kam to plavu. Tam asi. OK. Tak jo. Tak. Auto. Co to je? Máme za možnosti už za tohle. Tohle, OK. Tak jo, jdeme. OK. Jo. A tady. Budu lhát, pak ty vytišť. Doufám, že se tady jde dělat nějaký drifty. Tady nedají dělat drifty, ale nemůžu moc se dělat. Jo, dal jsem za sebou tu čáru, takže si dělají drifty tady. Tak, jsem tady. Tak jdeme. Jdem autobusy. Jak jdem? Musím jenom otočit. Se blbě ovládá dokola takhle. To budu lhát. Maria. To ovládání je hrozný. Tak. Ježíši Maria. Tak jsem tady. Konečně. Ještě to je zase. Jo, tady je můj apartmán, tady je můj garáž. Jdeme do garáže. Aha, e-mail. Je.
Mhm. Tak. Teď už si asi můžeme hrát libovolně. Teď udeřím auto. Ježiš. Asi vemu auto. Bych tady furt chodil pěšky. Peru. Jo. Ježiši. Sorry. Jo. Promiň. Omluvuju se. Jedem. Co to je jenom jedeme? Co je? Já jsem... To je mapa. Já se chci podívat na mapu. Chci podívat na mapu, jaká to je. Ježiš, to je docela velká mapa, ty kakas. Jo, dole jako vidím, kde jsem. Hustý. Tak, jedem. Ježiš. Ne, policie už po mně jde, no super. Už jde po mně policie. Jau. Já chci zkusit motorku, jestli tady nějaká je. Ježiš. Hej. To tady není motorka. Ani. Sorry. Tady není motorka. Já neumím řídit vůbec. Tady v tom GTAčku jsou ty šipky hrozně blízko sebe. Byl se na ně. Motorka tam byla. Motorka. Jo, to je motorka. Jdu na motorce. Jdu na motorce. Taky se blbě ovládá. No, super. To radši budu řídit auto než tohle, protože se fakt blbě. Jak běžím, ne? Jak běžím. Jupi. Takže. Potřebuju nějaký auto. Už tady vidím nějaké. Takže vypál a jdu. Ježíši Maria, zase narazím do policie. La. Jedem. Ježíš. Nevím ani z jakého roku je tady ta hra, ale... Nebo tady to GTAčko, jo. Ale... Asi je už dost stará. Určitě jo. Ježiši Maria, ty policajti. Ahoj. Hej. Jdu. Sorry. To se hrozně blbě ovládá. Lidi jako to je jedno z nejhorších GTAček. Mami, dobrá. Dáš mi jednu? Ale bez chleba. To je hrozný. Ale jako kdybych byl Číňan, tak bych si tuhle hru klidně oblíbil. Klidně jo, hele. Pro Číňany úplně perfektní. Ne, sorry, omlouvám se. Omlouvám se všem Číňanům. Jedu. Ale nevím, že a to myslím tak jako sranda. Protože když je to čínský GTAčko, tak jakože nevím, jako nějaký Číňan. Mamo, nějaký Číňan to
Budou mít rádi. Děkuju. Lidi, nevím, jestli znáte klobásu jménem to komínovka, ale jako je dobrá. To je hrozný to GTAčko. Jako jo, hele, graficky je to dobrý. Rockstar si s tím dal zase práci, jo. Ale jako hrozně blbě se to na mobilu ovládá. To je hrozný. Komínovka. Dobré. Jedem. Jupí. A už mě bolí ruka. Je tak. Jedu. Musíme nějaký drifty do zatáčky. To hoří. Co to je, kamo? Ne. Jdu. A mi to nepálí ta kombinovka. Nepálí. Berem čínskou Skorovku. To byla mrtvola. No tak jakoby tohle auto je hrozně pomalý. Jedu. To je hrozný. To zmátím. Musím to zmátit. Komu jak jsem rychlý. Komu jak jsem rychlej, ne. Ježišmarja, promiňte, omlouvám se. Pojď sem, ženská. Ježiš, komu jak jsem rychlej. Jedem. No, tam bylo fotbalové hřiště, asi. Tak. Já se hrozně blbě otáčí. Ježišmarja. Jedu. Ok, lidi, já tohle video už asi ukončím, protože se hrozně blbě ovládá. Jestli chcete, tak si to najděte na Google Play, stačí napsat jenom GTA, protože to se hrozně blbě ovládá, prostě to bych nevydržel půl hodiny. Tak jo, lidi, tak já se s váma teda rozloučím. Mějte se dobře. A jako klidně si to stáhněte, já nedoporučuji. To Liberty City Stories to jo, klidně to jo, ale tohle to fakt ne. Se hrozně blbě ovládá. Tak jo, lidi, tak čus.